Nech, a ti nechytěj vlásky od té svíčky. No, ale na 8 je to tak. Líbí se ti? A řekni nám ještě jednou, co tam je. Dělní baráček na devítku, Wizard Tower, kanon, bomber mortar. A ten bomber je dobrý. Je. A tady je báš. Ten bomber, ten kostylec. Jo, ten bomber. To je za nás, já je vůbec neznám. Mortar, Wizard Tower. Nejlepší je, že bude TH9 i s tou lepkou. Víš ty tu lepku, jak je ta? Jo. Já znám TH9. Taky, já už to šfoukám, jo? Jasně, a jestli si přeji, Daničku. Až to budeš foukat, asi něco hezkýho přeji. Já nevím, co. Něco. Tak si třeba... Električký auto, který bych tady mohl řídit. To si přeje a nikomu to neříkej a spoukni to. Tajný přání. Tři, dva, jedna. Teď. Hurá! Ještě to nezaslo. Tak všechno nejlepší. Mm.